Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na jednu velice zajímavou dividendovou společnost, která má opravdu vysoký dividendový výnos přes 9%. Toto video natáčím dopředu, takže možná cena o něco více vyskočí a dividendový výnos o něco klesne, ale i tak, pokud ten dividendový výnos hrubý bude přes 8 nebo 8 až 9%, tak si myslím, že je to vynikající dividenda. Pozor na to, u této společnosti ten růst dividendy není tak značný, ale i tak už vidíme, že ten dividendový výnos je opravdu hodně vysoký. Bude se jednat o jednu z REIT společností. Pokud se vám tedy toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Tuto společnost už jsem jednou vyhledával, nebo tedy hodnotil, porovnával jsem s jednou společností, která je vlastně ze stejného sektoru, i tedy podsektoru, kterou mám ve svém portfoliu na eToro, ale v porovnání poměru cena versus výkon se mi teď zdá tato společnost zajímavější. Samozřejmě díval jsem se i ve svých dřívějších videích na tu v úzovkách svoji společnost. Nakonec se mi v tom propadu minulém roku nestihl nakoupit u Fiobrokera, proto se dívám i po jiných zajímavých vysokých dividendových společnostech, které mi nahradí vysoké dividendy ze společností z Ruska, jako je Gazprom, případně Lukoil, protože opravdu nevíme, co v současné době bude, a chtěl bych svoji strategii hrubého dividendového výnosu průměrného dodržet ty 4%. Takže o kterou společnost se jedná? Jedná se o společnost Omega Healthcare. A vlastně, která společnost je proti ní? Je to vlastně společnost z mého portfolia, společnost LTC Properties, která vlastně dělá ve stejném biznisu. Je to REIT společnost ze sektoru, nebo z podsektoru healthcare, tedy zdravotní péče, nebo rehabilitační péče a zdravotní péče o seniory, nebo tedy starší lidi, případně o lidi tedy tělesně postižené. Když se podíváme na jejich stránky, tak se můžeme podívat na jejich portfolio, kde se můžeme podívat, kde vlastně nejvíce tato společnost má svých nemovitostí. Vidíme, jak jedna z těch nemovitostí může vypadat opravdu v porovnání s našimi českými v uvozovkách rehabilitačními, případně domovy pro seniory. Vypadá to velice pěkně, rozhodně pěkněji než naše objekty. Jak to vypadá? Nejvíce samozřejmě v Americe. Amerika je vlastně skoro 100% jejich portfolia, ale mají tedy i část svého portfolia opravdu zatím malou. Jak vidíte, v Anglii mají tam pouze nějakých 61 tedy nemovitostí. Samozřejmě i tak je to velké číslo, ale v porovnání s tím, co mají samozřejmě v Americe, je to malé, ale je vidět, že tedy expandují nejenom tedy v Americe, ale chtějí jít i dále do Evropy, takže to je rozhodně super. Zde se můžeme podívat, jak můžou vypadat některé jejich interiéry. Tady vidíte, jak může vypadat vlastně jídelna, tady například nějaká odpočinková místnost. Tady se můžete samozřejmě podívat i na video popis o jejich projektech, jak vlastně vypadají některé z jejich nemovitostí, na některé už jsme se dívali. Takže rozhodně je to velice pěkné, stejně jako LTC Properties mají velice pěkné nemovitosti. Co se týká tohoto odvětví, já si opravdu myslím, že do budoucna bude buď minimálně stagnovat, spíše to vidím, že bude růst, samozřejmě nevím jakým tempem, ale populace nám stárne. Když se podíváme na nějakého grafu geografického podle počtu let, samozřejmě i v České republice, v Americe taky, a myslím si, že rozhodně tyto objekty budou rozhodně potřeba, protože nevím, kdo z vás bude chtít se vlastně o svého rodiče, prarodiče nebo potom o sebe nechat starat děti, zda to vůbec budou chtít dělat. Já už dopředu vlastně rodičům říkám, naštěstí moje mamka je sestřička, takže jí to v uvozovkách nevadí, ona říká ano, já chci být někde s nějakou pečovatelskou službou, já nechci, abyste se o mě vlastně starali prostě vy, protože vidím, jak to v práci je, není to toto, není to prostě v uvozovkách jednoduché, takže si opravdu myslím, že právě z normálních objektů i cena nemovitostí samozřejmě drahá,
že právě z nějakého staršího třeba domu po rodičích, rodiče prostě odejdou do nějakého tohoto v vozovkách senior objektu, kde se můžou bavit hlavně s lidmi prostě z podobné věkové kategorie, takže si rozhodně mají co říct, než právě nějaká pro o hodně mladší kategorie, kde si v vozovkách nemají moc co říct, můžou se tam samozřejmě bavit o čemkoliv, hrát spolu nějaké hry, šachy, domino, samozřejmě i jinší věci, hrát tam, viděli jste, je tam klavír v té nemovitosti a tak dále. A myslím si, že právě tu nemovitost, která právě bude neobydlená, dostanou právě ty děti, nebo třeba jedna část, podle toho, kdy budeme samozřejmě děti, jedna tedy rodina, můžou tam samozřejmě bydlet, nebo ho můžou samozřejmě pronajímat a tím třeba zaplatí nájem pro svého rodiče, prarodiče právě v tomto podobném zařízení s nějakou pečovatelskou službou. Takže podíváme se na to, jak to vlastně u této společnosti vypadá, podíváme se i na výpočet vnitřní hodnoty. Podíváme se první na stránku Seeking Alpha, kde tedy cena je nějakých $29 a opravdu v porovnání cena versus výkon v porovnání s firmou LTC Properties se mi tato zdá velice zajímavá, protože opravdu velice pěkně vyklesala z nějakých cen kolem $36 na nějakých $29, což máme nějakých $29 děleno nějaká cena kolem 37, takže 37 a když vynásobíme STEM, tak jsme vlastně ještě minus, tak jsme vlastně minus 21% od té ceny, nebo od té hodnoty, tedy z léta roku 2021, kde se vlastně nic vlastně nezměnilo. Tyto společnosti nejvíce zasáhl právě COVID, protože nejvíce náchylní právě na tuto nemoc byli právě seniori, takže nikdo nechtěl být právě v těchto objektech, kde se právě seniori můžou nakazit a kde je vlastně větší koncentrace těch prostě starších lidí. Takže buď odcházeli, nebo bohužel tedy nakonec už tam tedy nebydleli a proto vyklesali, takže si nemyslím, že v této době by opravdu museli být takhle vyklesaní, ale investoři někteří si o tom právě nemyslí, proto je tato společnost tak nízko, nebo ještě se nedostala na své hodnoty z roku 2020. Já si myslím, že je to prostě takový nudný biznis, opravdu velice zajímavý, s potenciálním růstem, nebo minimálně se stagnujícím cashflow, kde právě ta dividenda stále může být velice dobře udržitelná. Můžeme se tedy podívat i na zde hodnocení, například ratingu ze stránky Seeking Alpha, tady je to buy, hold, A, B, takže i LTC Properties má vlastně něco podobného, ale když se podíváme na porovnání cena versus výkon, kde ta cena byla nějakých $42, teď je na nějakých 37, tam se pomalinku dostává, dividendový výnos nižší, PFFO je vyšší, u Omega Healthcare jsme viděli nějakých 10, tady je nějakých skoro 15, když se podíváme tady na tu analýzu v uvozovkách, analýzu tady je hold, sell a potom ACB, takže tady je to plus minus stejné, co se týká tohoto sektoru. Je to tedy stejný sektor, healthcare, ale LTC Properties není jinde než v Americe, pokud si dobře pamatuju, ale vidíme, že tedy OHA, nebo Omega Healthcare, OHI, ticker se tedy expanduje i dál tedy do Evropy a může to být rozhodně zajímavé, takže vidíme healthcare REITs, vidíme, že tedy ty příjmy budou spíše stagnovat kolem nějakých 900 milionů, co se týká LTC, to je menší společnost, vidíme, že zde to tedy je kolem nějakých 160 milionů. Když se podíváme potom na zisk na akci, tu jsem samozřejmě použil do našeho výpočtu vnitřní hodnoty, tak ta nám taky bude samozřejmě kopírovat příjmy. Vidíme, že PE, které u REIT společnosti nepoužíváme, používáme právě PFFO. Zde používáme ne zisk na akci EPS, ale FFO, takže já jsem použil 2,84. Vidíme, že tento rok tady píší minus 14%, potom 4, 9, já jsem potom dal nějakých 7 a 5, vyšlo mi průměr nějaké 2% růstu revenue. Tady vidíme, že za poslední 3 roky revenue růst nějaký 6%. U LTC Properties právě vidíme, že růst revenue za poslední 3 roky je v mínusu. Jdeme se tedy podívat na
finanční tedy ukazatele na záložku Financials. Můžeme se ještě podívat na stránku Finviz, kde taky velice pěkně to popisují. Tady vidíme tu 9% dividendu. Zadlužení je u OHI nebo Omega Healthcare vyšší než u LTC Properties, ale taky je to větší společnost. Má nějakých tržní kapitalizaci kolem 7 miliard. Betu má pod hodnotu 1 a vidíme, jak vlastně vypadá ta cena. Tady někde jsme se dostali na maximum $37. U LTC Properties jsme byli někde na maximum 42-43, kdyby jsme vzali nějaký průměr, tak třeba 42. Co se týká Betty, ta je vlastně stejná, zadlužení vidíme, že je nižší, je pod 100%, dividenda 6%, ale tržní kapitalizace vidíme, že je vlastně menší 8-násobně nebo 7-násobně, kdyby jsme to vydělili. Jdeme se tedy podívat na čísla, co se týká záložky Financials u Omega Healthcare. Rozhodně nedoporučuji tuto společnost kupovat, je to opravdu můj pohled, že by to opravdu mohlo být zajímavá společnost pro dividendové investory. Já rozhodně o ní budu uvažovat a budu vám vděčný samozřejmě za zpětnou vazbu, zda třeba tuto společnost vyvlastníte ve svém portfoliu. Jak vlastně vypadá tedy revenue, vidíme, že kolem té hodnoty 900 milionů se nám tedy pohybovalo, v roce 2021 jsme se dostali dokonce na 1 miliardu. Když se podíváme na net income nebo na zisk, který tak jsme byli 100-200, takže pomalinku nějak rosteme, tady jsme klesli v roce 2020 samozřejmě a potom 400 milionů. Teď, když se podíváme na výplatní poměr, kde u REITů je výplatní poměr ze zákona vyplácet minimálně 80 až vlastně 100%, tak tady vidíme, že jsme na nějaké hraně, takže opravdu vyplácí přesně nebo skoro přesně 100%, takže vlastně skoro všechno, takže své prostředky na expanzi nejspíše využívají prostřednictvím dluhu, na to se podíváme. A nebo vydáváním nových akcí, na to se podíváme taky. Jdeme se podívat na balance sheet, co se týká cashe, tak v cashi vlastně nemají skoro žádné prostředky, možná něco nakoupili, co se týká samozřejmě aktiv, tak těch mají dost, 9 miliard, když se díváme na pasiva 5 miliard a zadlužení total liability / total equity nám právě vychází přes hodnotu 1, nějakých 1,35. Když se podíváme na total common share outstandings, podíváme se na to, zda třeba provádí zpětné odkupy nebo vydávají nové akcie, takže vidíme, že opravdu vydávají nové akcie, což samozřejmě nám akcionářům se nelíbí, protože tím samozřejmě více akcí v oběhu, takže cena nám tak moc neroste, ale spíše nám právě klesá. Ale jak má REIT společnost právě financovat své projekty, buď prostřednictvím dluhu, nebo právě prostřednictvím vydávání nových akcí, protože opravdu z toho zisku jim zůstává maximálně vlastně 20%, 80% musí vyplácet. Jak to vypadá s dluhem? Dluh 4,5, 4,5, 5,1, 5,1, 5,2, takže o něco jim vzrostl, ale není to zas tak hrozné, že by to bylo opravdu nějaký vysoký nárůst, 4, tady 5, tady 6, tady 7, opravdu nějaký nadměrný, takže růst tady toho zadlužení je, ale není to zas tak hrozné. Jdeme se podívat na záložku cashflow, kde se podíváme, jak vypadá jejich cashflow operation, který potřebujeme do výpočtu, takže nějakých 500, 600 miliard, 550, 700, poslední zase 700, takže cashflow mají velice pěkné. Podíváme se na to, zda je dividenda pokryta z volného cashflow, takže free cashflow na akci 3,05, 3,11, takže bezpečně je dividenda pokryta z volného cashflow, protože dividenda je nějakých 2,68, my máme 3,05, takže vlastně to je i ten poměr, výplatní poměr na dividendu. Takže to je asi všecko, ještě se můžeme v rychlosti podívat na dividendu a opravdu, když se podíváme na růst té dividendy, tak vidíme, že je vlastně skoro nulový, tady nějaký desetiletý vidíme, že 5%, 5-letý, 2%, 3-letý vidíme 0 a 1-letý vlastně minus 0 nebo 0%, takže opravdu u této společnosti nemůžeme čekat nějaký opravdu vysoký nárůst dividendy, nějaký průměrný nárůst dividendy kolem té hodnoty 2 až 5% si myslím, že čekat můžeme, věřím, že se ta situace změní po tom covidu, že opravdu opět do těchto objektů zpátky se budou lidé samozřejmě vracet, stále ho tady samozřejmě máme ten covid, ale věřím, že se to
ta situace bude zlepšovat jenom. Co se týká právě toho, měli bychom právě nakupovat největších poklesek, kde vlastně ten pokles největší byl na ceně, dokonce to spadlo v jednu chvilku až na 13 dolarů, takže kdo to kupoval, tak je super. Když se podíváme tady na nějaké dno, tak bylo nějakých 22, což nejsme zas tak daleko od toho, nějakých těch 29 dolarů, dokonce jsme to mohli koupit ještě levněji, tedy za nějakých 27 o 2 dolary levněji. Takže to je z toho finančního updateu všechno, podíváme se ještě na výpočet vnitřní hodnoty v Excelu, kde právě když jsem si to porovnával, tak mi vyšel velice zajímavě. Podíváme se první na discounted cashflow model, kde jsme se dostali na 44 dolarů. Kdybych se podíval na to, jak to vypadá po odečtení zadlužení, tak jsme na nějakých 23 dolarech. Já jsem tam tedy nepočítal zadlužení, ale opravdu jenom to, co mají. Výpočet tedy a video natočeno 23.3., takže abyste věděli, když jsem se na tuto společnost díval. Jdeme na další výpočet, to je pomocí modelu Dividend Discount Model, kde opravdu ten dividendový růst byl za těch posledních 5 let právě nějaké 1 nebo 2%. Vyšla mi vnitřní hodnota kolem 30 dolarů bez margin of safety, což je právě super, jsme vlastně plus minus tam, 29, 30 nebo 29 aktuální cena. Potom pomocí Grahamova čísla, které můžeme použít pouze pro společnosti z PE nebo z PFFO do hodnoty 15, z price to book do hodnoty 1,5, tato společnost má hodnotu 1,7, 1,8, tak se mi do toho výpočtu vložil, abychom viděli, je to opravdu zjednodušený výpočet Grahamovo číslo, jsme na ceně 29,60 bez margin safety, cashflow mají kladné, zadlužení mají vyšší než 100%, což samozřejmě ideální není, raději bychom viděli, pokud by to bylo pod 100%, ale u těch REITů v uvozovkách to bývá skoro pravidle, buď se zadluží více o něco, nebo vydávají stále nové a nové akcie, aby mohli expandovat. Co se týká zisku na akci, neboli FFO v tomto případě, a PE nebo PFFO, mi vyšla vnitřní hodnota nějakých 32 dolarů, při tom nejhorším scénáři mi vyšla cena, se mně zdá, nějakých 29 bez margin of safety, s margin of safety jsme na nějakých s margin of safety 10%, jsme na nějakých 28,60, takže rozhodně tuto společnost sledovat budu. Tady jsme na nějakých 27, margin of safety 15% a tato společnost vyplácí dividendu. Takže já tuto společnost rozhodně budu sledovat, případně bych nakoupil bych ji u Fio e-brokera, protože si myslím, nebo uvidíme samozřejmě, jak to dopadne, ale myslím si, že ty ruské společnosti nejspíše opustí mé portfolio, protože možná úplně prodá, případně se s nimi třeba vůbec nebude dát obchodovat, možná jenom na ruské burze a my tedy, opravdu málo lidí, co se na tu ruskou burzu přímo dostane, my to nakupujeme jako ADR certifikáty na londýnské, případně na jiné burze, takže musím to v uvozovkách vykompenzovat nějakými jinými společnostmi, případně bych právě společnost LTC Properties potom, až se dostane do zisku, třeba odprodal na Etoro a měl bych třeba jenom Omega Healthcare, abych neměl zbytečně dvě společnosti vlastně ze stejného sektoru, ze stejného podsektoru. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Za každý dotaz a právě námět této společnosti budu vám moc vděčný. Jak jsem zmínil, rozhodně se mi líbí společnost pojišťovnická, a to Aflac, ale tam bych byl opravdu rád, protože mi přijde o něco nadhodnocená, tak bych byl rád, kdyby klesla právě k ceně aspoň 60 dolarů. Lépe by bylo, kdybychom se dostali na nějakých 55-56 dolarů a i tak mi to přijde, že je to vlastně bez margin of safety, i když mi podle výpočtu vyšla cena nějakých 65 dolarů, s margin of safety právě 60 dolarů, takže minimálně 60, lépe bych viděl, kdyby to bylo aspoň nějakých 56-55, proto hledám právě nějakou jinou společnost, do které bych teďka zainvestoval, což může být například Omega Healthcare. Pokud jste na tomto YouTube kanále
a investičním kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.